Vážení cestující, osobní vlak číslo 13-124 S5 společnosti České dráhy ve směru Ostravice odjede od prvního nástupiště z koleje 3A. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 42 minuty. Osobní vlak číslo 3139 S6 společnosti České dráhy ze směru Frenštát pod Ranouštěm přijede ke druhému nástupišti na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Střed a Ostrava Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlaku použili odchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno.